Hezky, Marťo, zaber, pojď. Pojď, Martí, super, makej, pojď. Zaber, pojď, skvělý. Pojď, poběž, Martinko, super, zaber, pojď. Pojď, dobrý, poběž. Poběž, Marťo, šup. Hezky, Adélko, poběž, hop. Hezky, holky, paráda. Výborně, pojď. Super, Marťo. Pozor na kořeny, opatrně. Pojď, zaber ještě. Teď už v pohodě. Hezky, Martinko, pojď, super. Pojď, skvělý, poběž. Pojď, Martí, super. Aneto, pojď! Výšnice 8-9 let. Pozemní rezerce na třetím místě se umístila Dominika Kláková. Na místě druhé Martina Delková. Vítězkou kategorie se stala Michaela Rybešová. Když by se tady udělali, tak se prosím vás, ale pro nás je čemu Stříbro. Tak, výborně. A my přikročíme k předání poháru.